Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanálu Dojeto, já jsem Honza Maravec, je tady se mnou Vojta Ružička. Dobrý den. A my se dneska v kratší epizodě podíváme na to, co v cyklistickém světě už chviličku rezonuje a k čemu tak za necelé tři týdny dojde a to je přejmenování týmu Bora Hansgrohe na tým Red Bull Bora. Je to tak, jeden z největších Světo, nebo jedna z největších světových firm, výrobce energetických nápojů Red Bull, který je angažovaný ve spoustě sportech od Formule 1 přes vlastně létání a tak dále, v motorkách, sponzoruje všechno možné, tak vstupuje do cyklistiky tentokrát jako velký majoritní sponzor týmu Bora Hansgrohe, rakouského nebo rakousko-německého týmu Bora Hansgrohe, jako titulární sponzor, hlavní sponzor, ty dresy změní taktéž podobu před Tour de France, na to se všichni zvědaví, jak bude ta podoba vypadat. A my se teda teďka pojďme podívat na ty detaily toho, co vlastně Red Bull Bože přinese, nějaké třeba navýšení budžetu, zajímavá jména, která jsou spojována s přestupem do tohohle týmu, nějaké plány do budoucna, nějaké přestupy nebo i odchody a tak dále. Co všechno vlastně můžeme čekat od nového takového vznikajícího možná super týmu? Skutečně ten plán asi má být, že Bora chce vytvořit super tým, chce vytvořit ten uh, tým, který se má vyrovnat právě UAE, Vysmě, INEOSu a podobně. Protože ten jejich budget, který teda už jsou spekulace, tím, že teda Red Bull, který už současně sponzoroval Boru, ale teďka ta novinka, že teda bude majoritním sponzorem Bory, získá teda víc než 50% a vlastně dojde ke změně drezu od Tour de France. A to hlavní teda, že přinese ohromné množství peněz, údajně má dojít až ke dvojnásobku toho, co teďka Bora má, rozpočet má být dvojnásobný, má to být přibližně po těch předběžných odhadů, teda 45 milionů což by Boru zařadilo na nějaké třetí až čtvrté místo v těch nejbohatších týmech, přičemž nejbohatší byl v tuhle chvíli tým UAE, na druhém až třetím místě by právě byla, tam to není úplně jasný, tam přesný rozpočet, jak na tom je Visma a Visma Inos, ty mají 45 až 55 podle těch informací, takže Bora by se zařadila do této kategorie a skutečně ten rozpočet by byl zkrátka dvojnásobný, už tuto chvíli, tým, který je jako na vzestupu, když vezmeme vlastně i ten postup, tak Bora je vlastně jeden z těch malých týmů, který skutečně se propracovává postupně. Je to tým, který vzniknul v roce 2010 jako tým NetApp Endura, tým pro kontinentální, pak se postupně přišel sponsor Bora, postoupil do Vortur s Petrem Sagorem, pak Petr Sagan odešel a je tu, je tu na řadě teda Primož Roglič, ale ty plány jsou podstatně vyšší a uvidíme, jestli Bora vlastně ty peníze nějak zužitkuje a zařadí se vlastně mezi ty ostatní super týmy. Pamatujeme si vlastně ty začátky toho týmu s Janem Bartou, s Leopoldem Koenigem, kdy vlastně dostali třeba i první pozvánku na Tour de France, první divokou kartu a udělali tam ten velký výsledek a tak podobně. Takže ta historie toho týmu je jasná. Ralf Denk ten tým buduje, je to takový jeho projekt celoživotní a postupně ten tým dostává dál a dál k vrcholu, tlačí ho dál dopředu, což je určitě super, že i z toho malého týmu se může, může vzniknout něco takového jak říkal Vojta, ta spolupráce už tam byla od začátku tohohle roku. Juniori už byli, vlastně bory, juniori bory už byli podporováni částečně Redbulem a teďka teda i Velká Bora převezme jméno tady toho rakouského výrobce energetických nápojů a Jestli ten, je třeba otázka, jestli se ten rozpočet dále i nenavýší do dalších let, jestli tady to těch 45 milionů není jako vlastně nějaký první závazek a jestli to třeba do dalších let nenaskáče a Bora se nestane do dvou do tří let nejbohatším týmem Nejbohatším týmem pelotonu. Každopádně, my se asi pojďme podívat na to, co všechny zajímá, a to jsou jména, která samozřejmě tady s tím navýšením budžetu jsou spojována se sestavou Red Bull Bora. Tomu budeme říkat, to se Red Bull. Red Bull Bora asi budeme používat teďka. Uvidíme, jak to bude ještě ten nový název přesně ukotvený. No a když se podíváte na obrázek profi pelotonu, rozhodně si všimnete to toho, že jsou tam dva jezdci, kteří už v helmách s logem Red Bullu v pelotonu jezdí. A jsou to dvě z těch největších hvězd vůbec, které na silnici jezdí. Wout van Aert a Tom Pitcock. Takže okamžitě se vyrojily spekulace, jestli náhodou Wout van Aert s Tomem Pitcockem nejsou na cestě do Bory Hansgrohe okamžitě třeba od příští sezóny hnedka nebo v nějaké nejbližší budoucnosti. Ralf Denk, šéf týmu, to vyvrátil, že ani s fanartem, ani s Pitcockem se nejedná a ani o ně vlastně není nějaký zájem tam je také to, že oni mají každý podepsaný tu smlouvu ještě s nějakou jako ob, snad oblastní divizí Red Bullu, že Vought van Ars nějakou belgickou divizí, Pitcox s britskou divizí a skrz nějaké ty majetkové, majetkové vztahy tam vlastně není zas tak jednoduchý ten přesun, že vlastně Red Bull je má podepsaný, tak by automaticky skočili pod ten Red Bull, pod ten Red Bull vlastně pelotonu, tak to nefunguje, oni mají platné smlouvy a mají smlouvy vlastně s těmi jejich, sub, jejich subdivizemi v jednotlivých zemích, semka zase bude vstupovat nějaký Red Bull německý nebo Red Bull rakouský, nějaká takováhle divize. A bude to být ten rakouský, vlastně pokud se neplatí, tak ten jako primární, ale skutečně ty subdivize jsou dost významné na světě, takže to spojenectví by zkrátka nemělo být nějak významné mezi těma divizema a tudíž vlastně se neuvažuje o, o tom přestupu Toma Pětkoka, Němůta fan Arta, který mají oba navíc dost podstatné, dost dlouhé smlouvy, takže i to vyplacení by bylo dost nákladné a možná Bora to okomentovala i tím, že radši utratí peníze na, nebo Ralf to okomentoval tím, že radši utratí peníze na vybudování vlastně nové generace závodníků, nového týmu, který postupně dozrají, radši než kupovat ty hotové závodníky, což upřímně Bora docela potřebuje tak jako tak, i bez toho budžetu. Oni mají talenty, to určitě se neříkám, že ne, ale není zase tolik a vlastně spousta těch závodníků, kteří jim teďka vítězí, tak jsou kolem 30 let a vlastně jsou to už spíše hotoví závodníci, než nějaký nějací dozrávající talenty, takže eh, o tomhle s tom Bora mluví a vlastně kvůli tomu se i změňuje eh, ty jména, která se začíná pom pomalu objevovat, tak jsou spíše závodníci, kteří jsou 25 let a mladší eh, a vlastně často ta spojení dávají i smysl, eh, že se nedívím, že právě Bora eh, je spojovaná s těmito to takže Ralph Denk opravdu necílí ani na Pitkoka ani na Fan Arta, i když Pitcock by možná jako do té kategorie nehotového závodníka, který by dozrál, mohl spadat, ale on komentuje, že i to nastavení týmu má být trošku jiné, má to být hlavně tým na celková pořadí, takže budou asi omezené třeba nějaké sprinterské priority, nějaké klasiky, vidíme to, ale i v současné době, že třeba ten sprinterský vlak, i když je celkem našlapaný, tak přeci jenom se mu tolik nedaří, takže i tam to trošku slábne ta podpora na klasikách, to taky není, co to dříve bývalo a bude zajímavé sledovat, co teda se Ralfu Denkovi podaří vybudovat. Pojďme se podívat teda na ty, celkem zatím se hovoří Překop je o málo jménech, která jsou spojovaná. Mně se povedlo do, dohledat hned čtyři jezdce, ale jsou to jezdci, kteří mají celkem velká jména. To první jméno zrovna není jezdec z té kategorie, který by měl dozrat a měli by si ho vychovat. Je to Jan Tratnik, 34 letý, extrémně zkušený slovinec, týmový z Malý Zabajk. Tady je ten motiv úplně jasný, někoho kruce k Primoži Rogličovi, protože dalšího Slovince, který navíc s Primožem Rogličem má velmi dobré přátelství, tak toho do týmu prostě chcete přivést a podle mě i trošku na žáda Primože Rogliče je zacíleno na Tratnika. Letošní vítěz Omlabhet Noisblad, schopný klasikář, schopný vrchář, takový univerzál a loni na Vuelte velká opora pro Primože Rogliče v tom souboji vlastně takové v té občanské válce ve Vismalízovách, kdy tam proti sobě šli tři lídři. Vlastně spekuloval se o tom přestupu už loni, že půjde jako společně v tom balíčku s Primožem Dogličem, nakonec to nestalo, takže ten přestup na Tratníka úplně asi není, nebo pravděpodobně přestup na Tratníka asi úplně není nevázaný na, na tu, navýšení toho budžetu od Red Bullu. To je spíše jako věc, která by se stala pravděpodobně tak jako tak, jestli se teda stane. Nicméně to další jméno, také bych neřekl, že to závodník, který už je uh, úplně z těch uh, jako nejvíc vycházejících talentů, ale to přece jenom závodník, který ještě uh, Jemu 24 let a zraje do takového klasikáře, dost jako velice odolného závodníka Laskano, který uh, už je víceméně ze z těch jmen, o kterých tady mluvíme, nejvíc pravděpodobný ten přestup, protože tam sice ty přestupy se mohou oznamovat až od 1. srpna oficiálně, a je Oerlaskáno vlastně jeden z těch závodníků, který by více měl být tak jako neoficiálně potvrzen. Závodník, který letos teda vyhrál především klasiku Chan. Uh, měl i nějaké další dobré výsledky, kdy jako do třeba třetí na kurne v Bruselu kurne, tam byl s Woutem van Artem a podobně. Závodník, který má obrovskou, obrovskou teda výdrž a proboru samozřejmě zase to proti tomu jejich jako scénáři. Není to určitě závodní na celkové pořadí, klasikář, ale vlastně Bora sice říká primárně klasik, primárně teda celková pořadí Tour de France, ale vlastně chce mít super tým, takže vlastně ani ty klasiky nejsou mimo náš hledáček. Vlastně ta Letkárová smlouva už trošku unikla. Ví se, že by to měl být kontrakt dokonce na tři roky, takže postup po třech letech stáru přesun na tři roky dobory. Tam by mohl poskočit ještě o další tu, ten level výš, jak říkal Vojta Obrovský univerzál, případně na Grand tour i do nějakých středně těžkých etap, skvělý domestik a za mě jako jezdec, který bude platný v každém terénu, v každém týmu a tu roli v tom týmu si prostě najde, už, až, už ať jako domestik nebo jako lídr, Jediný problém u tady těch Španělů je, že jsou velmi často horkokrevní a dokáží se třeba trošku vsteknout a nebo nedodržovat ty týmové taktiky. Známe spoustu příkladů Mikelanda, Mark Soler, Alberto Contador a mohli bychom pokračovat. Jak to tak, jak to tak bylo vzhledem, vlastně ani Alejandro Valverde nebyl někdy úplně jako týmový hráč, takže to je možná tak jediné úskalí, ale to bylo jenom tak nad odlehčení o Jarlaskáno za mě jako skvělá, skvělá posila. Pak tady máme další jméno, které se objevilo letos, a tým grupama FDŽ. Jak jsme vlastně je chválili, kdy loni přivedli tu obrovsky silnou generaci mladíků, kdy si vytáhli hned 8 měsíců z toho svého juniorského týmu do toho hlavního týmu a oni začali zářit? Tak to vypadá, že se jim to teďka rozpadá o těch dalších, jako Roman Gregor, Lenny Martinez, Paupenhoet, a tak budeme mluvit v našem dalším videu, kde se mrkneme na ostatní spekulace, ale to vy, vypadá to, že na cestě do Bory je i Laurence Pitty, vítěz letošního závodu Canal Evans Great Ocean Road Race, jezdec, který skončil třeba sedmý na Rubé, byl druhý a třetí v etapách na Pařížny, dokonce jeden den vedl ten závod, skvěle se prezentoval na Turnanu a na Giro se dostal do desítky v, v pár případech ve sprintech, takže taková velmi nastupující hvězda toho pelotonu, 21-letý sprinter, lomeno klasikář, který zvládne před kopec. Opět je to teda jezdec, který nejde úplně s tím trendem, který jsme říkali spojovaným, kdy by Bora měla hledat ještě na celkové pořadí a horské domestiky, ale jak říkal Vojta i Ulaskána, je to super tým a jezde, jezdec, jako pitý si myslím, že se hodí. Ten jim tam celkem chybí. Taková možná i takový nástupce Daniho Van Popla bych řekl typově klidně. A řekl bych, že závodní který má potenciál jako přerůst, protože Dani van Popl přece jenom trošku bojuje s tím dostat se z té pozice toho rozjížděče, když na něj dána odpovědnost, tak úplně ty vý, výhry nezískává. No rám může být něco jiného. Tam skutečně jako leto se profiloval, že může vítězit na, nejenom ve sprintech nebo na nějakých menších závodech, ale skutečně na těch jako vý, významnějších vrtůr klasikách. Několikrát bylo hodně blízko tomu, aby bojoval i na těch největších klasikách už letos o tu výhru, kdy vlastně až v závodu některých těch Kostkový klasik odpadl. Jde ho tam vlastně, vlastně v posledních metrech z toho kopce třeba urvali, on pak úplně odpadl, ale skutečně je to závodník, který má jako první takhle pořádnou sezonu nebo druhou. Takže závodník, který má obrovský potenciál a, a který klidně může v příštích letech cílit i na monumenty typu právě Paříž Žube, nebo závodkou Flander, který mu možná sedí ještě o něco více, více plus uh, ta jeho velká rychlost v závodu taky obrovskou výhodou. Nicméně to byl trati klasikáři, ale už máme i jedno jméno, o kterém se spekuluje jako o tom vrchaři. A to je závodník, kterého objevil letosní, letošní Giro. Konkrétně jsme ho teda vyhlásili jako objev roku tady, nebo i byl vyhodnocen jako objev letošního Giro. A to je Giulio Pelicari, který nemá už smlouvu s tím pro příští rok. A tak je jasné, že potom se to předvedl na Giro, že ve svých teda 20 letech pravděpodobně zamíří do příští sezóny už do týmu World Tour a právě jedním z těch, který mají zájem, Myslím, že těch týmů, kteří mají celá řada, ale který, který je spojován s Čížovým pelicárem je právě tým Bora, který by v pelicárem získal skvělého vrchaře. Samozřejmě ještě uvidíme, jestli se policáři dokáže vyprofilovat do toho závodníka, který je schopen vyhrávat i celková pořadí nebo jenom jako výborného vrchaře. Každopádně do těch kopců bude z největší pravděpodobností extrémně platný závodník. Je to jezdec, o kterém se takhle mluvilo už v té loňské, nebo teda té letošní sezóny, že je spojován s týmem Bora, protože údajně už nechtěl působit v týmu Bardiany. Nakonec tam byly už loni, tam byly problémy, že dlouho trvalo podepsat tu smlouvu. Nakonec podepsal v Bardiany o jeden rok, ale Vypadá to, že ten krok nahoru je na spadnutí. Bore je opravdu splňována nejvíce. Pelicár je druhý muž loňského Avenidu, kde zvládl i dobře v, ve své konkurenci časovky. Teďka na v tom třetím týdnu, když vylečil nějaká ta zraní, předváděl skvělé výkony. Pamatné je ta druhá etapa na Monte, to druhé místo v 16. etapě na Montepána, kde ho porazil jenom tady je Pogačar, ale on tam má i další skvělé výsledky, třeba osmé místo ze závodu kolem Alps, takové generálky. Takže Pelicár rozhodně jezdec, který by mohl do týmu Bora zapadnout a je to přesně ten jezdec, kterého Ralf Denk má vytipovaného jako toho jezdce, kterého my si vychováme a bude hvězda. Jo, je to případ, protože Primoš Roglič hodně se mluví o tom, že je to jeho poslední šance na to vyhrát Tour de France letos, je mu 34 let, na podzimu bude 35, ten cyklistický věk se nedá zastavit, dá se zpomalit, vidíme přece jenom Geranta Tomase, v 38, 39 a letech, co předvádí, takže jako já si myslím, že Roglič na scéně ještě chvilku bude, ale těch šancí na Grand Tour i v konkurenci Vingegora, Pogačara a dalších bude, bude prostě ubývat a ta výkonnost nezadržitelně bude postupně klesat, neříkám, že to bude rychlý sešup, ale bude postupně klesat, ale právě vedle něj by mohl začít růst a sbírat zkušenosti mladíčky Pelicáry, který by pak mohl vystřelit jako kometa a měl by se stát tím novým lídrem týmu Bora, což je přesně to jméno, o kterém, o kterém se mluví, o kterém mluvil Ralf Denk, že, že by se jim, hodilo. Takže určitě ten uh, jezdec by do, do zapadal. Mluví se tady o nějakých odchodech, spekuluje se o tom, že by Alexander Vlasov měl opustit Boru, nicméně nemyslím si, že i když te Alexander Vlasov v současnosti je jeden jako z takových docela důležitých závodníků, 28 letý, tak nemyslím si, že by jako odchod z Alexandra Vlasova měl být nějaký zásadní. Myslím, že ho dokážeme nahradit, i když Alexander Vlasov samozřejmě v současnosti, jak říkám, důležitý závodník. Stejně jako ten druhý závodník, o který odchází, a to je Emanuel Buchmann, který měl být tak jako pět let zpátky, nebo možná pět, šest let zpátky tím závodníkem, kterého se Bora vychová a bude vyhrát Grand Tour, úplně té pověsti nedostal, ale i tak Bora teďka se s ním neúplně dobře dohodla, zvlášť kvůli jeho neúčasti na ŽRu. No já se teďka koukám Vlasov teďka asi v posledních dnech velmi nenápadně prodloužil smlouvu do roku 2027 v týmu Bora, takže to si můžeme škrtnout, Aleksandr Vlasov v Boře teda zůstává tam, akorát, že by ho Astana Aleksandr Vidokurov projevil nějaký zájem na jaře, ale nakonec to asi bude liché a Aleksandr Vásov prodloužil v boře, taky jako to za mě dává smysl. Manny Buchman je víceméně jasné, že odchází právě po tom, právě po tom, co se stalo na Giro, probírali jsme to před Girem, kdy se nedostal do té nominace, kterou měl slíbenou, měl tam být spolu lídrem a říkal, že měl nejlepší tréninková čísla, ale tým ho prostě nevzal, neodkomunikovali to s ním a prostě tam je téměř jisté, že Manny Buchman nebude chtít v týmu Bora po tom, co tam je celou kariéru, tak nebude chtít pokračovat a bude hledat nové působiště. Pak teda, když se mluvilo o prodloužení Vlasova, další dva klíčové jezdci prodloužení. Jay Hindley, další jezdet na celkové pořadí, takže bože se to velmi dobře daří držet vlastně pohromadě a to jádro těch lídrů zůstane stejné, Martinez zůstane, Roglic zůstane, Vlasa zůstane, Hindley zůstane. K tomu navíc další z nastupujících lídrů na celkové pořadí Florian Lipovic. Tak podepsal smlouvu po smolném konci na Giro, dostal smlouvu na další dva roky, do roku, teda na rok, do roku 2025 a dostane asi šanci příští rok ukázat opravdu, co v něm je, nebo ještě v letošní sezóně, aby přesvědčil o tom, že má boře smysl se mu věnovat, rozvíjet ten jeho talent a připravovat ho na převzetí té lídrovské role. Samozřejmě Bora, jak už jsme říkali, některý ty talenti už závodí teďka v současnosti v Boře, možná o nich nevíte, ale protože jsou to závodníci, kteří jsou ještě mladí a mají prostě čas. E, jmenovitě Emil Hercog, ten, na kterém se určitě Bora zakládá a vzala ho už letos do toho svého nejvyššího týmu, nebo do toho hlavního týmu, takže Emil Hercog bude určitě velká hvězda, stejně tak už zmiňování teda Florian Lipovic, to jsou ty současní uh, e, závodníci, na kterých se Bora bude zakládat. Nicméně e, ten, ty cíle má být vyšší a Boda si teda e, vzala k srdci, nebo má vzít k, k, srdci to, tu výchovu těch talentů a údajně má dojít k založení teda tomu toho plnohodnotného u 23 týmu, nebo toho plné, plnohodnotného té, toho týmu, který by vychovával té akademie, který by vychovával té talenty. Něco takového teda v současnosti, v současnosti už funguje. Máme tu tým Grenke Auto Edr, kterým teda závodí i Krištof Král, další závodní, závodní, významní závodnice jako Fické, takže to jsou závodníci, kteří mají ambici vstoupit asi v budoucnosti do, do toho nejvyššího týmu. Nicméně pořád není to jako oficiální, teda akademie toho týmu není to oficiální development tým vlastně Bory, je to tým, který už se spolupracuje a vlastně s, s dospělou borou, ale pořád není to nic, co, co vidíme třeba u těch ostatních týmů jako Visma, jako UAE, kteří mají vlastně svoje akademie nebo svoje development týmy, kteří prostě pak už více mají nastínovanou na na tu kategorii, že vstoupí do toho hlavního týmu. Tím Grenke si myslím, že plní takovou roli toho juniorského týmu. Vlastně Krištof Král, Loni, Martin Várta, který z toho týmu vzešel a další. Letos tam máme třeba, letos máme třeba i Teodora Klemence, Teodora Klemence na Dána Šikovného, právě polficky zmiňovaný. To jsou věci, kteří by měli, a samozřejmě Krištof Král, kteří by měli naplnit ten U23 tým, který má v plánu Bora zakládat pro příští rok. Takovou tu U23 neoficiálním teďka plní se stál tým loto Kernhaus, kde je právě Martin Barta, to se tam třeba Mauro Brenner, mladší bratr uh, Marka Brennera, talentovaný Estonec Romet Pajur a další závodníci, takže to by mohli být jestli kteří prostě naplní teďka v těch dalších dnech, v, nebo v tom dalším roce tu u 23 kovou ten U23 tým, včetně doufáme minimálně Krištofa Krále a doufáme, že i Martina Bárty, ale je to přesně ten projekt, který zapadá do té struktury, vychováme si vlastní mladíky, nějak na tom pracují, ta struktura je tam položená, co je možná škoda, ale já si myslím, že to může teoreticky Red Bull trošku změnit nebo poposunout, je to, že na příští rok není rozhodně plánováno zakládat ženský tým, a údajně to není a v plánu pro rok 2026, že Bora se opravdu chce soustředit především na ten mužský tým teďka a ten ženský zatím. Není na programu dne. Je to možná škoda, protože já si dokonce myslím, že před pár lety se mluvilo snad o nějakém závazku, že by každý velký tým měl vytvořit i svůj uh, ženský ekvivalent v nějaké formě. A je pravda, že většina těch mužských týmů ten svůj ženský ekvivalent má vlastně. Alpecin tam má jakousi divizi, Arkea tam má svůj tým, Kofidis má svůj tým, FDŽ má svůj tým, Trek má svůj tým, Movistar, Quickstep, DSM, Jayco, Vizma, vlastně UAE, to všechno, ty, všechny tyhle týmy mají svůj tým, Uno X k tomu na tom ženském poli, třeba má taky svůj vlastní tým, Lotto Destiny má ženskou divizi, takže opravdu, já jsem si myslel, že tam nějaký ten tlak je, asi, asi vlastně to tak upadlo v zapomnění, tahle ta dohoda, ale já doufám, že ty týmy postupně budou zakládat i si ty ženské týmy, ty mužské týmy budou zakládat ženské týmy, protože by to mohlo zase přilákat fanoušky, přilákat peníze, sponzory a tak dál. A navíc, když tady do toho vstupuje silný sponzor, jako je silný sponzor, jako je Red Bull, tak ten si myslím, že by měl být dvojnásobně jako zájem na tom, aby vznikl co nejdříve i ženský tým. To jsou právě takové jako vždycky dva Odnože toho hlavního týmu, o kterém se mluví, ne toho hlavně o toho mužského týmu číslo jedna, o kterých se mluví, a to je právě ten development tým a ten ženský tým. A vlastně Bora jeden z těch týmů, který v současnosti nemá ani jedno. Uh, vedle nich jako právě mluví se ještě o, o INEOSu, který taky nemá vlastně ani jeden z těch, z, těchto, z těchto odnoží, i když jako uh, Fran Prevotová, která závo, závodí za Inos na horských kolech, tak to nebyl jako ženský tým. Takže. Uh, Bora aspoň jde tím krokem, že, že má teda v plánu vytvořit ten development tým, nicméně i ten ženský tým vlastně v současnosti s tím rozpočtem tam by ta možnost asi byla, takže uvidíme, taky asi záleží vždycky na vlastně tom uh, manažerovi tomu týmu, myslím, že Ralf Denk úplně k tomu očividně nakloněný není tolik, že toho tolik nezajímá, nicméně může tam mít právě tlak od toho sponzora, uh, od právě Red Bullu, aby vlastně uh, i ten ženský tým byl vytvořen, nicméně, jak už říkal Honza, tak to zatím spíše nechystá, a uvidíme, kdy si se o tom začneme mluvit třeba v příští sezóně, ale uh, teda tým Bory zatím ženským neznikne. Uvidíme, kdy vznikne ten uh, development team. Tam asi čas je, nicméně, uh, nebo tam by uh, měl být asi nějaký urychlení, ale pořád tam ještě čas je. A vlastně ti závodníci, kteří uh, ty mladí závodníci současně se zkrátka budou vstupovat rovnou do toho hlavního týmu, dokud není vytvořen ten, uh, ten development team. Takže to by taky asi chtělo uspíšit, protože zkrátka občas, když vám 19-20, tak potřebujete asi ještě někde, ne každý je tady pogačer a potřebuje možná v 19-20 letech ještě závodit na té nižší kategorii a ne hned tu pro té mužské kategorie, když se třeba trochu ty první roky bude trápit. No, pak vlastně se říkalo, nebo mluvilo se, byl spojován s Borou Jasper Philipsen, ale to Ravden řekl, že Jasper Philipsen je příliš drahý i na ně a že o něj prostě nemají zájem, navíc by to bylo úplně proti tomu, co říkají, protože Jasper Philipsen je sprinter, kolem kterého by se musel stavět tým a oni mají prostě tým našlapaný jestli na celkové pořadí. Na závěr si asi dáme spekulaci, kdyby si vybrat jedno jméno z těch jezdců, kterým končí letos smlouva a nezmiňovali jsme, takže krom Laskána, Tratníka, Pityho a Pelicáryho, koho si myslíš, že by Bora podle tebe měla, měla podepsat z těch volných závodníků? Uh za mě tady uh, vyskočilo jedno jméno, uh, Axel Lorenz. Podle mě by byl určitě zajímavý, zajímavý typ proboru, boru, uh, kdybych já byl tím sportovním ředitelem. Pak je to teda spousta, spousta jako spíš závodníků, kteří už je z té kategorie hotový, takže uh, nevím, jestli o ně bude mít jakýkoliv zájem, uh, protože zkrátka jsou to závodníci, kteří už, uh, už nějaké úspěchy mají. Skutečně závodníci většinou, kterým skončí smlouva, tak jim je jako těm nejlepším tak je, tak je, teď jsem se to zamotal, je jim třeba 28 a víc, takže takže z toho, budu důvodu jsem právě vybral Axla Lorance, který jako beru jako jedno z těch nejlepších, kteří, kteří jsou pod nějaký, ten, pod nějaký ten věk, ale pak máme třeba další závodníky, o kterých se tolik nemluví, ale podle mě třeba tým Arensman by mohl být v hledáčku Bory, Finn Fisher Black, docela zajímavé jméno, napadá mi Marin van der Berg, i když opět závodník, který spíš jako uh, do sprintu, než na celkové pořadí. No já jsem si tady teďka rozklikal v pár jako men, kterém, kterým končí smlouva, teďka koukám, že jsou to všechno tři, všichni tři jezdci a že je kterým končí smlouva trošku opět z toho klasikářského soudku by to mohl vypět Goterat, z Decathlonu, ale když se podmrkneme na ty vrchaře, tak jsou tady dvě jména, která na tom marketu teďka rezonují opravdu silně a myslím si, že i Bora může být alespoň u jednoho nějakým hráčem a v honičce za ním, protože o tyhle ty dva je podle mě v tuhle chvíli jako největší bitka na tom poli a to je Valentán Padé Pantr a Alex Bodán. Další dva objevy Jira a to si myslím, že v zákulisí jako je obrovská smrť, kvůli tady těmhle dvěma jménům po těch jejich výkonech co předvedli, kdy Alex Bodán se dlouho držel v desíce, Valetel páré Pantr měl pak jako vyhrál etapu a byl pak absolutně klíčovým domestikem, dokonce zastínil svého zkušenějšího bratra Orliena, takže to by mohly být jména za mě. A pak teda, když bych měl vybrat jedno hotové, tak mě by se tam líbil celkem Mark Hirši o kterého teda v tom pozadí je jako taky celkem ta hanice tlačenice a jsou tam o něj jako mají zájem týmy jak ve World Tour, tak v Pro Tour, Tudor, teda Tudor, jo, Tudor se skloňuje, Q365 a tak dál, takže i Mark Hirschi podle mě je velmi žavé zboží a Bora by se o něj mohla pokusit, tam by to podle mě pro ně mohlo být jako zajímavé prostředí. Uh, tam ale myslím, že ten přestup s Tudorem skutečně už se jeví jako hodně pravděpodobný, takže uvidíme, uh, kam Bora bude v tom směřovat. Souhlasím vlastně, vlastně jak Boján, tak Pared pántr jsou určitě horké zboží na trhu. Uvidíme jak Francouzi často třeba si nechce úplně chodit do zahraničních týmů, obzvlášť do německého, takže uvidíme, jestli, jestli v tomhle tam bude nějaká národní hrdost, ale vlastně bylo by to jméno potenciální Leného Martinéze. Nicméně tam už se mluví spíše o jiných týmech. To se právě zmíníme v tom v tom dalším videu o těch ostatních přestupových spekulacích, které už se zakládají napravdě. Já když si zmiňoval až to jméno, které se ti líbilo, tak mě by se třeba líbil Caden Gross v Boře, že by tam přestoupil. Obzvlášť, že se mluví třeba o možném odkru Jordiho Meuse, tak nějaký ten sprinter by Boře, nebo nějaký jako hodně dobrý sprinter by Boře seděl. Ale tady to jsou jména, která vlastně jsme si vytahali teďka z klobouka, která nám by se líbila, hodila a jsou taková zajímavá na tom marketu. Takže, Tohle z byl díl Red Bull Bora, asi se nám to natáhlo trošku na delší čas, než jsme chtěli, ale tak doufáme, že jsme vás nenudili, že vás to zajímalo a že jste se třeba dozvěděli i něco nového. A my se na vás budeme těšit brzy u dalšího videa a tentokrát se podíváme na ty už definitivně potvrzené a jasné spekulace, kdo, kdy, kde, kam, jak, za kolik, s kým a proč. Takže na to se můžete těšit, protože ten market letos je podle mě jako nabitý obrovskými jménami a vypadá to, že příští rok se budeme muset zvykat na hodně zajímavých men v hodně nových týmech. Opravdu bude, přeskládá se nám to hlava nehlava a nebude v tom jenom Bora, jsou v tom zapojeny téměř všechny týmy, které někde o někoho stojí a velmi výrazně nám do toho začalo promluvat i několik týmů z Pro Tour, právě Tudor, Q365, takové, takové ty hodně dravé týmy, které jdou nahoru Uno X nezůstává pozadu v těch spekulacích, takže opravdu i z Pro Tour, tam jsou týmy, které do toho promluvají, Izrael, Loto Destiny, takže ty největší Pro Tour týmy taktéž bojují o ty největší jména na marketu volná, což je určitě strašně super, že se nám ty nůžky trošku jako rozevírají a to cyklistické pole by se jako mohlo rozšířit, co se týče hvězd na více týmu, ale to je zase téma pro příští video a já vám dneska děkuji za pozornost a budu se těšit příště na viděnou, naslyšenou, naschledanou.